Ahoj, já vás vítám u tohoto videa, tentokrát to bude návod na instalaci Windowsu 1.01. Tak, vydáme si New Virtual Machine, já mám teda VMware Workstation 9. Tak dáme New Virtual Machine, Next, tady si zaškrknete I will install the operation system later, jakože instalovat operační systém později. Teď si vyberete, co to bude za operační systém. On tady teda Windows 1.01 ještě není, takže dáme MS-DOS. Tady si to teda přejmenujeme. Windows 1.01 IT, jakože YouTube. Tady si vybíráte, kam jakoby se to bude instalovat. To nechám. Tam tomu dělám mnohem míň, nepotřebuje tolik. Ne, to je taky moc. Nějakých 30 mega. Tak tady dáte stored virtual disk as a single file, jakože to bude instalovat do jednoho toho souboru, ten disk, že bude jakoby jeden soubor. Tak tady dáme customize hardware, dáme floppy, dáme connect od power on a use floppy image file, dáme proofs a teď si najdete tento soubor, budete ho mít určitě v popisku videa, tak se podívejte pod video, ten si otevřete a dáme close a finish. Tak, to by mělo být všechno, spustíme si to. Tak. Tak teď jakoby budeme instalovat ten MS-DOS. Teď tady budeme trošku psát, takže nejdřív napíšeme fdisk, dáme enter. Teď dáme asi 4x enter, takže 1, 2, 3, 4, ano 4x. To si nevšímejte, můj problém. Tak, teď napíšeme formát C a teď ono to bere jakoby anglickou klávesnici, takže když vy chcete teďka napsat jakoby děleno, takže dvojtečku, tak musíte zmáčknout klávesnici napravo od LK, tam já to teda mám, a teď ještě lomeno S, takže teď klávesu vedle pravýho shiftu, tak nalevo. Ne, počkat, blbost. Co je? Teď mi to šlo. Jo, tak musíte k té dvojtečce ještě zmáčknout shift, jakoby. A teďka ještě je to lomeno S. Kdyby... je to hrozný otrava. Kdyby vám něco nešlo, tak se klidně ptejte. Tak teď dáme Y, je to jakoby Z. Jestli to víte, tak jak máte jakoby klávesnici Z, tak tam oni to mají prostě v Americe naopak, no. Dáme Enter. Dáme copy. Tak, teď je hvězdička. Normálně, když máte numerickou klávesnici, tak máte hvězdičku tam. Já numerickou klávesnici nemám, takže musím dát Shift a 8. Teď už to jednou psal, tak neotravuj. Teďka tečku, to je normálně, a zase tu hvězdičku. A C, no. Já se omluvám, mám trošku kašel. A dáme Enter. Zase je Y. Tak. Teďka dáme C. A napíšeme edit autoexec.bat a tady si šipkama jakoby přejdeme dolů a napíšeme cd win, musí to být velkým to win, teďka enter a dáme znova win a teď dáme alt, najdeme na exit šipkama a dáme zase ten y jakože uložit. Tak teď klikneme pravým na tady tu disketu, dáme settings a tady k proofs. Ten soubor budete mít taky samozřejmě v popisku videa. Jdeme otevřít a OK. To už jakoby samotná ta instalace toho Windowsu. Takže teď dáme A, napíšeme dir a teď dáme C pro změnu. Napíšeme mkdir a to win. Teď dáme A napíšeme copy, zase ta hvězdička a C
lomeno win. Tak to by mělo být všechno. Teď to normálně odpojíme. Tak, všechno to tedy odškrkáme. I když to si tady nechám, tak. Ještě to budeme potřebovat, možná teda. Tak, teď jakoby restartujeme počítač. Tak. Až se nám to restartuje, tak to začne pěkně načítat, ano, už je to tady. Velice krásná obrazovka. Mě se tam určitě nečítají soubory, nevím proč je takhle rozhozený, tak už to nedělá. A jsme tam, bohužel má to nevýhody, většina programů nejde otevřít a ani nevidíte myš, jakoby. Teď vám ukážu, jak to udělat s tou myší. Tak, my se odpojíme, ještě, no to nepůjde, takže my to musíme tvrdo vypnout, prof. Tak teď ještě vlezeme do té diskety, připojíme to, tak, a spustíme znova. Tak a teď máme normální myš, protože to běží z diskety a máme tady nainstalovaný i disk C, takže toto vůbec nepotřebujeme. Jede to z diskety, takže na disk normálně můžeme nahrávat. Tak no, to by asi bylo k tomu dílu všechno. Je vidět, že lepší je to pouštět z té diskety, než to normálně instalovat. Jo. Je to prostě jednoduchý. Když dost dlouho trvá, než si nastudujete všechny ty věci, co jsme tam předtím psali. Tak, nejde to normálně i vypnout, takže to musíme prostě zase natvrdo, power off. Tak. Tak jo, to bude pro tohle video asi všechno. Když tak, kdyby vám něco nefungovalo, tak se klidně můžete zeptat. Všechny oba dva ty soubory budete mít v popisku videa. A to bude všechno, no. Takže uvidíme se u dalších videí, kde budou další instalace. Mám tady ještě hromadu Windowsů, takže to bude dobrý. Mimochodem, takhle touhle metodou to jde nainstalovat i na normální počítač, jako. Kdybyste tam třeba chtěli tady Windows 1.01, tak můžete si ho tam nainstalovat. Tak jo, to už je vážně všechno a ahoj, uvidíme se u dalších dílů.